Papež František zakončil rok zasvěceného života. Řeholníkům připomněl, že mají poslání být muži a ženami setkání a být nablízku křesťanům i nevěřícím. Zaznělo zde také svědectví zasvěcené Panny, která je starostkou malé italské obce. Otázky a očekávání Mexičanů, kteří čekají návštěvu papeže, zaznamenala agentura Notimex jako videokonferenci. Svatý otec zdůrazňuje, že mír se rodí z něhy a uskutečňuje se v dialogu. Naše víra není určena k uložení do muzea, ale má vyjít do ulic. Relikvie svatého Pia z Pietrelčiny a svatého Leopolda Mandiče byly přivezeny do Říma. V bazilice svatého Petra budou vystaveny až do 11. února. Padre Pio usiloval o to, aby duše kajícníků vyrval z léčky ďábla a vrátil je Bohu, říká otec Di Leo. Nový dokument z produkce Vatikánského televizního centra přináší poselství o aktuálnosti duchovního odkazu světce z Gargána. Přibližuje místa jeho života v archivních záběrech a ukazuje také mozaiky, které zdobí kryptu z jeho ostatky. V poselství k 24. světovému dni nemocných vybízí svatý otec, abychom důvěřovali Ježíšovi tak jako Panna Maria na svatbě v Káně, abychom mohli pít víno naděje. Milosrdenství vůči nemocným dnes začíná v rodině, uvádí monsignor Zimovský. První reportáž věnujeme zakončení roku zasvěceného života, které bylo spojeno se svátkem uvedení Páně do chrámu 2. února. V tento den se také svatý otec setkal se zasvěcenými osobami. Být roztržití a nevnímavý vůči lidem kolem nelze, pokud naše srdce plně náleží Bohu, protože pokud si zasvěcená osoba je tvým posláním být mužem či ženou setkání. Papež František jako řeholník mezi řeholníky oslavil jubileum zasvěcených osob, kterým zakončil rok zasvěceného života. Bylo to 48 hodin naplněných setkáními s mnoha kněžími, řeholníky, řeholnicemi z různých řádů, kongregací a institutů. Vrcholem setkání byla slavnostní mše svatá ve svátek uvedení Páně do chrámu 2. února odpoledne v bazilice svatého Petra. Evangelium vypráví o uvedení Ježíše do chrámu, kde ho přijímají Simeon a Anna, ve kterých se spojuje očekávání s proroctvím. Nad malým Ježíšem rozjímají o naplnění zaslíbení za přítomnosti Marie a Josefa, kteří žasnou nad tím, co slyší o synovi. A také my jako křesťané a jako zasvěcené osoby jsme strážci tohoto úžasu. Je to úžas, který vyžaduje, aby byl stále obnovován. Běda pohodlnosti v duchovním životě. Pozor na to, aby naše dary neustrnuly v abstraktní nauce. Charismata našich zakladatelů nejsou k tomu, aby se zazátkovali v lahvi nebo uložili jako exponáty do muzea. Slova plná naléhavosti, jež zazněla v tichu vatikánské baziliky, souzněla s těmi slovy, která doprovodila setkání svatého otce s 5000 řeholníky v aule Pavla VI. Předchozí den. Papež zde ve spontánní promluvě hovořil o hlavních aspektech duchovního povolání. Je to především umění zvěstovat lidem, že je zde cesta, která naplňuje radostí. Varoval však i před jejím pokřivením, když se ze zasvěcení stává nějaký sociální status, život v ústraní, pohodlí a s finančními jistotami, nebo se v komunitě objevuje terorismus pomluv a klevet. Protože kdo pomlouvá a klevetí, je teroristou. Je teroristou uvnitř vlastní komunity, protože vrhá slova jako bomby proti jednomu či druhému a pak spokojeně odchází. Ničí. Kdo takto jedná, ničí stejně, jako by vrhal bombu a pak odchází pryč. Zasvěcená osoba, zdůraznil svatý otec, je vždy bližním pro všechny křesťany i nekřesťany. Vždy je jim nablízku v jejich těžkostech. Tato životní volba přivedla i Adélu Gatti k Institutu zasvěcených panen. Institut zasvěcených panen umožňuje i zasvěceným osobám žít ve světě a plnit různé úkoly v civilní sféře nebo i v politické oblasti. V mém případě to znamená, že jsem starostkou jedné malé obce v okrese Lecco.
To byl jistě důvod i mého zasvěcení, že jsem chtěla zůstat ve světě, být aktivní a zároveň své povolání uplatnit v sociální a veřejné oblasti. Vivere anche un aspetto sociale di impegno. Questa è una parola. Toto je vyjádření, které může být syntézou všeho, co jsme prožili během tohoto roku zasvěceného života. Vděčnost za dary Ducha Svatého, který stále oživuje církev rozmanitými charismaty. O těchto tématech hovořili 28. ledna tisíce řeholníků a řeholnic na Světovém kongresu ve Vatikánu, který se konal na závěr roku zasvěceného života. Jedním z účastníků byl otec Mario Ortega z Institutu Servi Trinitatis. S vděčností Pánu se ohlížíme do minulosti. Intenzivně prožíváme přítomnost a s radostným očekáváním pohlížíme do budoucna. To papež František požaduje po celé církvi a zvláště to platí pro zasvěcené osoby v různých formách apoštolátu. Paměť. Nezapomínejte na své první povolání. Každodenní práce a pak naděje kráčet dále a rozsévat dobře Boží slovo. Agentura Notimex předala papeži Františkovi video s otázkami několika Mexičanů v souvislosti s jeho nadcházející návštěvou Mexika. Více v příspěvku Barbary Castelli. Mexiko s radostí čeká papeže Františka, který se vydá na svou 12. apoštolskou cestu. Atmosféru očekávání zachycuje i videokonference agentury Notimex, která obsahuje pozdravy a úvahy lidí, ale také otázky týkající se úcty k paní Marii Guadalupské, míru ve světě či tématu migrace. Papež Bergoglio se na všechny obrací s pozdravem a těší se na setkání s národem, který mnohokrát prožil těžké chvíle, ale zůstává pevný ve víře. Máte velké bohatství v srdci a nejste sirotky, protože máte matku. Každý muž nebo žena nebo národ, který nezapomíná na vlastní matku, v tom nachází bohatství, které nelze popsat. Toto bohatství přijímá a předává dále. Věříme, že papež nám pomůže otevřít oči, abychom řekli ne násilí vůči ženám, vůči dětem, ne násilí. Mír je rukodělná práce. Je to každodenní práce, která se hněte rukama. Při výchově dětí, při laskavé péči o staré lidi, to vše jsou semena míru. Slova a něžná gesta. Mír vyrůstá z něhy. Mír se rodí z pochopení. Mír se utváří v dialogu. Ne v roztržkách. Právě to je klíčové slovo. Dialog. Dialog mezi představiteli. Dialog s národem. Dialog mezi národy. Věřím, že nám pomůže dostat se z letargie života, protože víra se nežije pouze v kostele, ale na ulicích, v práci, v kanceláři, v politice, v médiích. Všude tam máme být rozsévači evangelijních hodnot. Je pravda, že ve světě je krize víry.
Ale je také pravda, že jsou zde velká požehnání. A jak jste sami řekli, přejeme si, aby se víra projevila, vydala se na misijní cestu. Aby nebyla uzavřena v plechové konzervě nebo uložena v muzeu. Protože církev není muzeum. Naše víra je vírou, jež se rodí ze setkání, z dialogu s Ježíšem Kristem, naším spasitelem. Ano, tato víra musí vyjít do ulic, musí vstoupit na pracoviště. Musí se uskutečňovat v porozumění a domluvě s druhými, v pochopení a odpuštění, v každodenním úsilí o mír. Pátek dopoledne přečetl ředitel tiskového střediska svatého stolce otec Federico Lombardi společné komuniké svatého stolce a moskevského patriarchátu. 12. února se na Kubě setkají papež František s patriarchou Moskvy a celé Rusy Kirilem. Na Kubě se svatý otec zastaví při své cestě do Mexika a patriarcha Kiril zde bude na oficiální návštěvě. V plánu mají soukromý rozhovor na mezinárodním letišti José Martího v Havaně, který zakončí podpisem společné deklarace. Toto setkání primasů katolické a ruské pravoslavné církve, které se připravovalo dlouhou dobu, bude první v dějinách a bude znamenat novou etapu ve vztazích mezi dvěma církvemi. Svatý stolec a moskevský patriarchát si přejí, aby to bylo také znamení naděje pro všechny lidi dobré vůle. Ve středu odpoledne se Petrův nástupce setkal ve Vatikánu se členy papežské nadace Scholas Occurrentes. Mezinárodní síť škol původně vznikla v Argentině z popudu někdejšího arcibiskupa Buenos Aires Jorgeho Bergoglia. Během spontánně pronesené promluvy papež několikrát opakoval slovo harmonie, která má být opěrným pilířem formace mládeže, která je budoucností lidstva. Umění, sport, kultura či hudba se stávají cennými prostředky k objevení velikosti lásky a mají vést k odmítnutí všech forem ekonomického, sociálního, politického či kulturního vyloučení. V závěru papež František osobně vyhlásil dvě budoucí mimořádné události vzdělávací nadace. Boxerský zápas mezi katolíkem a muslimem 7. května v Las Vegas a přátelské fotbalové utkání na římském olympijském stadionu 29. května. Ve středu se také konala generální audience na náměstí svatého Petra. Papež tam ve své katechezi mluvil o milosrdenství a spravedlnosti. Zdůraznil, že skutečná spravedlnost je ta, kterou přináší Boží milosrdenství, které odpouští viníkovi, pokud přestane páchat zlo. Odpuštění mu pomáhá, aby znovu nalezl cestu dobra. Svatý otec vysvětlil, že retribuční spravedlnost, která se omezuje na uložení trestu viníkovi, nepřemáhá zlo, ale pouze ho ohraničuje. Nad zlem se vítězí pouze pomocí dobra, tím, že viníka přivedeme k obrácení a pomůžeme mu pochopit, že se dopouští zla. Připomněl také odpovědnost kněží, kteří ve spovědnici zastupují otce, který tvoří spravedlnost svým milosrdenstvím. Minulou neděli před polední modlitbou Anděl Páně připomněl Petrův nástupce evangelijní obraz o Ježíšově přítomnosti v synagoze v Nazaretu. Věřící vyzval, aby nepodléhali pokušení pokládat náboženství za lidskou investici a smlouvat s Bohem, tak jak to dělali Ježíšovi současníci v Nazaretu, když chtěli, aby opakoval zázraky, které vykonal v Kafarnau. Bůh pečuje o všechny své tvory, i ty nejmenší a nevýznamné v očích lidí. Žádná okolnost lidského života nemůže být důvodem k vyloučení. Jediným privilegiem v Božích očích je to, že nemáme privilegia, nemáme kmotry, ale svěřujeme se do jeho rukou, dodal svatý otec. Po modlitbě pozdravil děti a mládež z katolické kampaně římské diecéze, kteří se zapojili do karavany míru. Chlapec a děvče po boku papeže pak přečetli poselství, po němž se vznesly vzhůru k nebi balonky jako symboly míru. Relikvie svatého otce Pia z Pietrelčiny a svatého Leopolda Mandiče doputovaly do Říma, aby se podle přání papeže Františka staly ikonami Božího milosrdenství. To je téma dalšího příspěvku.
Procestovali polovinu Itálie od jihu a od severu, aby se nakonec dostali do Říma jako svědkové milosrdenství ve svatém roce, který vyhlásil papež František. Tělesné ostatky dvou velkých svědců, zpovědníků, kapucínských bratrů svatého Pia z Pietrelčiny a svatého Leopolda Mandiče byly vypraveny 3. února dopoledne ze San Giovanni Rotondo a z Padovy za velké účasti věřících, kteří zpomalili průvod s relikviemi, jimž trvale prokazují zbožnou úctu. Odpoledne na ostatky s dojetím čekal další zástup lidí shromážděných u římské baziliky svatého Vavřince za hradbami, kde pak sloužil mši svatou kardinál vikář Agostino Valini. Oba kapucíny označil jako mistry křesťanské svatosti. Ve čtvrtek pak skleněné schránky z těly svědců zůstaly v bazilice na římském Veránu a poté byly přeneseny do kostela svatého Salvátora. V pátek odpoledne pak následovalo slavnostní přenesení do baziliky svatého Petra. Papež František zvolil otce Pia a otce Leopolda Mandiče jako příklady lásky ke svátosti smíření a jako vzory pro misionáře milosrdenství, které na popeleční středu vyšle do celého světa, aby udělovali rozhřešení i od těžkých hříchů, jejich odpuštění bylo vyhrazeno svatému stolci. Hovoří otec Francesco Di Leo, rektor baziliky v San Giovanni Rotondo. Umím si představit, že volba svatého otce vyplynula z úvahy o kněžské službě otce Pia. Byla to služba, která z něj učinila privilegovaný nástroj Božího milosrdenství. Otec Pio se skláněl k potřebným, prokazoval službu lidem, léčil rány těm, kdo se na něho obraceli, aby nalezli naději a cestu smíření. A mnozí se na něho obraceli také s prosbou o tělesné i duchovní uzdravení. V podobném duchu prokazoval službu lidem i kapucín Leopold Mandič, hovoří otec Flavio Gusela, rektor jemu zasvěceného kostela v Padově. Oba to byli neobyčejní služebníci milosrdenství. Pavel VI. A Jan Pavel II. Je při jejich beatifikaci a kanonizaci označili za hrdinské a mimořádné služebníky milosrdenství. Tedy osoby, které celý svůj život proměnili v ikonu milosrdenství Otce. A jako takové si je zvolil i papež František, aby byli v tomto roce milosrdenství příklady k následování a také přímluvci v modlitbě. Myslím, že je zde souvislost mezi službou otce Leopolda, kterou vykonával v prorockém duchu před druhým vatikánským koncilem, a magisteriem papeže Františka. Jsem vděčný, že vybral otce Leopolda, aby byly jeho relikvie přítomny v této době v Římě. Otec Pio, jehož ostatky poprvé opustili konvent v Garganu, byl šiřitelem milosrdenství ve spovědnici a solidárnosti s potřebnými. Neustálé vědomí Božího milosrdenství vedlo padre Pia po celou dobu jeho spovědní kněžské služby. Často říkal, že se snaží o to, aby co nejvíce duší zachránil z léčky satana a vrátil je Bohu. Neustále měl na paměti Boží milosrdenství a toho přimělo pracovat na charitativních dílech, jako byl například Dům útěchy v bolesti. Byla to náročná výzva ve své době a musela odolat mnohým předsudkům. Stále opakoval, že v nemocných je přítomen Kristus. Boží milosrdenství dodávalo sílu otci Piovi v těžkých chvílích, kdy čelil nedůvěře a pronásledování. A dávalo mu i sílu k poslušnosti vůči různým nařízením. Milosrdenství rozšiřuje srdce člověka. Minulý týden byl představen nový dokument s názvem Padre Pio, tvůrce milosrdenství. Režisér Cesare Cupone ho natočil pro Vatikánské televizní centrum, jak se dozvíme v další reportáži. Když se tíha kříže snáší s láskou, život se proměňuje v cestu svatosti. Otec Pio šel po této cestě a během své pouti s nasazením a odvahou rozdával Pánovu radost všem svým duchovním dětem. V úterý byl uveden nový televizní dokument z produkce Vatikánského televizního centra s názvem Padre Pio, tvůrce milosrdenství. Vznikl ve spolupráci s oddělením komunikace provincie Bratří kapucínů v jižní Itálii.
podobě rozhovorů a působivých archivních záběrů se tvůrci snaží přiblížit a komplexně představit osobnost stigmatizovaného svědce, který navzdory podezřívání a nedůvěře oficiální církve v různých obdobích nikdy neztratil důvěru zbožných zástupů věřících. Premiéra dokumentu se uskutečnila ve Vatikánské filmotéce v době, kdy relikvie svědce putovaly ze svatyně v jižní Itálii do baziliky svatého Petra. 60-minutový snímek popisuje život a příběhy svatého Pia z Pietrelčiny s důrazem na modernost jeho učení. Hovoří monsignor Dario Eduardo Vigano, prefekt sekretariátu pro komunikaci. Dokument se odvíjí ve dvou liniích. Na jedné straně vypovídá o osobě otce Pia a jeho zkušenosti. Na druhé straně nabízí obrazové bohatství. Obrazy jsou doprovázeny úryvky z některých textů otce Pia, které čte herec Francesco Panofino. Přibližujeme charakteristické aspekty jeho služby také prostřednictvím mozaik v kapli a kryptě, kde je uchovávána relikvie Padre Pia. V těchto mozaikách zaznívá duchovní zkušenost otce Pia podle příkladu svatého Františka a podle vzoru Krista. Poutavé filmové vyprávění je obohaceno o mnohá svědectví, včetně výpovědí otce Francesca Dilea, rektora baziliky v San Giovanni Rotondo, Dominika Krupy, ředitele Domu útěchy v utrpení, či otce Marka Ivana Rupnika, který je autorem mozaik v dolní bazilice zasvěcené otci Piovi. Z dokumentu vyzařuje síla člověka, který žil zcela pohroužen do modlitby a utrpení. Světec prožíval celé dny v těsné blízkosti úzkostí a bolestí lidí, z mnohých zpovědí se stala skutečná obrácení. Tato jeho ryzí odevzdanost službě zpovědníka byla příčinou jeho nejbolestnější chvíle v životě, jak vypráví spolubratr otce Pia Marciano Mora. Když mu byla odejmuta možnost udělovat svátost smíření a církev ho izolovala uvnitř konventu, tehdy plakal a plakal. Jeho zpovědník se ho snažil utišit a Padre Pio mu řekl, že nepláče z toho důvodu, že byl potrestán a izolován. Ale pláče proto, že lidé sem nebudou přicházet ke zpovědi, takže zabraňujeme těmto duším získat pomoc od Pána. V Nazaretu se budou 11. února konat hlavní oslavy Světového dne nemocných, a to v duchu letošního poselství svatého otce Františka. Věda a technika mohou zmírnit bolest, ale nikdy neodpoví na otázky, které nemoc a smrt probouzí v srdci každého člověka. Tak jako Panna Maria na svatbě v Káně vyzvala služebníky, aby udělali všechno, co jim syn řekne, tak máme i my okusit v utrpení víno naděje a naplnit naše džbány láskou a milosrdenstvím. Takové je jádro poselství papeže Františka k 24. světovému dni nemocných, který připadá na 11. únor, na den památky Panny Marie Lurdské. Slavit se bude hlavně v Nazaretu. Minulý týden organizátoři představili doprovodný program od 6. do 13. února. Kromě Nazaretu se zapojí i další města ve svaté zemi, jako Ramalách, Betlém a Jeruzalém. V každé nemocnici či charitním domě se skrze utrpení zjevuje Pánova tvář a ještě hlouběji se jeho přítomnost prožívá v prostředí domácí péče, zdůrazňuje monsignor Zikmund Zimovský, předseda Papežské rady pro zdravotníky. Mnoho nemocných lidí se dnes léčí doma. Dříve byla výhradním místem pro nemocné nemocnice. Ale dnes je tím nejdůležitějším prostředím pro trpící jejich rodina. Proto je tak potřebná solidarita, pomoc blízkých, rodinných příslušníků či sousedů. V nich můžeme vidět služebníky, kteří naplňují tyto džbány milosrdenstvím, milosrdnou láskou a blízkostí.
Jak připomíná svatý otec ve svém poselství, nemoc může být cestou vedoucí k ještě těsnějšímu spojení s Ježíšem, který kráčí po našem boku, obtížen křížem. Já sám jsem byl v minulém roce, jak víte, velmi nemocen. Papež František mi dvakrát telefonoval, dokonce se za mě modlil spolu s věřícími během polední modlitby Anděl Páně. Cítil jsem sílu modlitby během své nemoci. Nikdy nesmíme zapomínat na modlitbu za nemocné. I taková modlitba je skutkem milosrdenství. Program zahrnuje kromě konferencí také modlitby a návštěvy zdravotnických zařízení. Bude to příležitost k úvaze o tom, jak lépe bojovat proti různým formám diskriminace a násilí vůči nemocným, jak říká generální sekretář konference ordinářů svaté země, otec Pietro Felet. Návštěvou zdravotnických a charitních zařízení chceme sdělit poselství, že handicapovaný člověk není někdo, kdo je Bohem zavržen, ale je jím milován. Nemocný člověk není vyloučený z běžného života, ale je třeba mu podat pomocnou ruku, tak jako Panna Maria pomáhá v Káně, aby nakonec zůstalo to nejlepší víno.